Myslím, že vás něco trápí. Rád si s vámi promluvím. Nabídl jí pomocnou ruku. Nervově jsem se zhroutila. Měsíce jsem nedokázala vyjít z domu. Ale ta může být potřísněná krví. Dostala jste ten nekrolog? Proč to děláte? Potřebuju vaši pomoc. Moje žena byla pacientkou doktora Dixna. Za 2 týdny našli její tělo. Skrytá pravda. V neděli večer na Prima Love.